Většinou je to tak, že když mám večer představení, tak od rána už to vím a jak si člověk podvědomně se na to chystá. Divadlo je jakási chvíle, na které divák pro tuto chvíli přistupuje na to, že nejsme v realitě. Pro tu chvíli, jakože já přestávám být maršálkem a stávám se figurou, ale stejně tím maršálkem nikdy být nepřestávám. Jako vždycky tam z toho maršálka něco asi bude. I když ten divák nic neříká, ale člověk to jako z toho sálu cítí, co se děje, jestli ti lidi s tím představením jdou, nebo jestli je to zaujal, nebo naopak je to jako ta odezva. Někdy je to asi jenom dýchání, ale to hlediště dýchá takovým způsobem, že to člověk jak si vnímá a něco s tím, něco to s ním dělá.